Proud je, když se to točí v obráceně, pak je protibrzda, že teď to takhle jede, třeba povoluje a v momentě, kde to má zastavit, tak to musí nakrátko otočit směr proudu, aby to takhle zase, a nesmí to takhle cuknout, musí to v podstatě, jak to jede, musí to zastavit. A co, v čem je to jiný oproti tam ty spojice? Teda? Já nevím. Tak jiný je to v tom, že jim to nepíská, ale to je z jednoho důvodu, že já tady využívám v tom procesoru jsou AD převodníky, které měří napětí. Oni je tam mají zvlášť, oni zpracovávají digitální hodnotu, kdežto já se na ně musím vždycky jako si je pouštět, že jo? Měřím 4 místa. Jo? Tím pádem ten procesor se jakoby zdržuje a já to víc už zkrátit nedokážu, abych ten kvitočet, čím se to tam přepíná, reguluje proud, protože ten proud se reguluje tak, že se do toho motorku tepavě pouští. Čím tam jde ten impuls další, tím je proud větší a když je teďka ta parkovací brzda, tak jde jenom malinký, že jo. Ale abych to ještě zrychlil, tak bych to musel dostat do vyššího kvitočtu a už je to pak nestíhá všechno dělat.